Jsem na to zvědavý. Holka! Jdeme na věc, let's go! Zase korupce. Já si tam. To je bedně. Já hledám to tam. Tu není. Proč jsi se zbláznil? Proxpet vycákal 750 korun českých, to raději pošlu peníze lidem, který si to zaslouží. Ty vado, Proxy 750, blázne. Jo, Proxy ne, ty hovátko. Tak jo, tak moc děkujeme. Děkujeme, 750 na doma. Co říkal? Prej to raději pošlu peníze lidem, který si to zaslouží. Yeah. Jaj, tak my moc děkujeme s Borůvkou, protože jsi napsal lidem, vlastně to bylo jenom pro mě. Bylo na moje nový řasy za týden. Se kurčitě. To je, tak to hra. Bezkr. Bezkr, dvakrát jsem to řekla. Ale já jsem tady dostal... Ne, to bylo ještě předtím, vole, nekecej. Budi za mnou, amen. Je, já za ním. To je funny. No, jde za mnou. Mám dropovat palety, takže prosím. Odkud spraví. To je... Když po ní, ona je lepší. Už je meničky do palet. Ty za palet, jo? Tomu tady jsem nakopat, jo? Já počkám. Je, já jsem ztratil to momentum. M2. Jdeme jedna M2. Ej, tady asi se ztratil. On se ztratil, dobrý. On se ztratil. Tu nejsi ty sluneční brýle, teď nesvítí. Je, I'm stuck. Ne, to si děláš koule, teď jsi byl kilometr za mnou. Jsem v paletě, save me. Je to tady poběh. Ale to pak... 7 minutes, tak dlouho jsme se nechasovali teda. Ty dejte drink pak na mě, to si piješ? Budu na to myslet. Ty, to se pade, to je blázen. To je blasen. Já doufám, že to bude YouTube video, abych to mohl dát na YouTube. Jdeme se snažit. Jenom dva generátory. To nebudu moc ani se střílet, protože jenom ty actually 3 minuty, to bylo 8 minut. Tak dáš outro, vole, 8 minut. Jo, no. 7 minutes, vole, outro. Ty nejsi ani odhoven, ne, jak to? Ne, trefal mě, no. Děkuji. To taky nevím, jak mám udělat, vole, když potřebuji, aby jsem healnula to máš tady, ne? Celýho survíka. No nemám tohle, to je nový. No, to by se healnulo do full 30. Hele, tady je kráva zraněná. Ty vole! Tak kolik potřebuješ na výglu, ty blbko, když jsi musela být? Ale... Jako, Alberte, jako dobrý, sranda, funny, hezký, dobrý, ale... Ale já jako, tyjo, mám nějaký limit na tis, já jsem dlouho nehrál. Já to jsem tohle nový. Yeah, to bylo close, víš? Taky jsem to tak cítil. Ha, prdlaj sticks. Já už nemám baterku. Už nemáš baterky. Já jsem chtěl svítit pravým tlačítkem, ale nic. Jenom zpátky do té naší inkriminované palety, pojď. Pojď tady. Musíme to znova, pojď, tady. Kurva. O, kurňa. Ty jo, mě letknul. Jsem zaběhla do slepý ulice. Jsem někoho najíl. To je dement. No, nebuď na ní tak zlá, on je ve stresu. To naboural do palety, ale nezničilo to. To všichni na to hotovej. Máš baterku, máš hovno, vole. Mám baterku, ale došla Duracellky slabý baterka.
honí tam tu Marii. Jde ke mně, jde ke mně. Tvoje, že ani se nepodíváš si někde to, když máš ty baterku. Ucha, vole, nechce hitnout, prosím tě. No. Kde? Kde? U ní, Mario! Mařeno! Mario? Vario. Vario. Je, on je z té strany. Je, ty se tronda. Je, brýle v hajzlu. Je! Je, ona mě stopla. Je, stopla? Jo, takhle? Jo. To jsem našel konečně palet bednu, ale tam není. Ona mě nemůže sundat, má killera. A. Jí odhodil až do hajzlu. Ale jí to nezranilo, tak to je dobrý, vole. Ne, nekoukej na mě tak blbě. Já se tady jenom vedu něco z bedníky. Nechod sem! Jde zpátky? Bojíš se, že někdo sundá? Jo. Co se stalo? Yeah! Oni ti to udělali. Udělali ti to tvrdě. Dobrý. To stíhnu. Ty slovo, ty jsou tak strašně... Tady je, tak já. A jen bojím se. Já jsem si vzal Mařenu, dobrý. No. Jsem... Co tady healu, ale v koutě? Já chci tu bedíko! To je můj goal této hry. Jakou? Maria už je na full. A ty tam, kam běžíš, tak je gen? Tam je brána. Okay. Ale nevím, jestli je odružená. Broken key, no tak ten si strčte někam. To byl, vole, cíl. Jak hovna. Hele, ona utekla. Když jsem za tebou, máš to tam odevřený, jo? No. Ty tam, ty máš killera, aha, tak to tam nejdu. Čau. Počkej ještě, jo, no, tak uteč klidně. Já jdu. Ne, on je v prdeli. To je pryč? No, je tady furt. To je tam, jo, tak počkej, já musím nejdu druhou bránu odevřít. Získávej čas, no, tak uteč. No, lič, jo, teď už zrhnu, no. To mě najde. Teď, teď, pojď. Já nemůžu najít bránu, zlato. No tak se máš, vole, máš hledat bránu a bednu, vole. Jo, mám hatch. Máš hatch tam, no. To přepnu a tady hraje hatch, ty vole. Jo! Easy, patáček. Damn, overcome, bambo. Tak jo, mějte se hezky, užívejte zbytek dne, čau.